Je, ahoj kamarádi, co děláte u mě ve Spíži? Já se zrovna chystám vařit kuře na kari a pak si ho dehydrovat, abych si ho mohl brát sebou do lesa a koukám, že jste mezi konzervama. No to je dobrá náhoda. Víte co? Tak se pojďte podívat, jak se to dělá, když už jste tady. No a co budeme potřebovat na kuře na kari? No tak ku podivu, hlavně to kuře, že jo? Nám zbylo takhle od oběda, měli jsme grilovaný, stehna jsme snědli, zbyly nám prsa, ty si oberu a nadrobno nakrájím. Co by to bylo za recept, kdyby v něm nebyla cibule? Takže tři nějaký pěkný větší cibule, klidně celou palici česneku, dvě takovýhle pěkný chili papričky, kdo jak má rád, někdo je nemusí, já napálivý nejsem, dám si je tam pro chuť, někdo si jich dá víc, někdo méně. Baby špenát, koriandr, já budu mít takhle dva druhy, jeden je ještě jakž tak čerstvej, koupený v Sapě, a druhý je takhle koupený v marketu v balíčku, protože jsem ho měl málo, tak jsem se musel dokoupit. Krájená rajčata, doplníme je rajčatovým protlakem. Hrášek, může být, nemusí, můžou být dvě plechovky, jedna, můžete dát kukuřici, jak kdo má rád, může být i čerstvej, samozřejmě. Co by to bylo za recept na kari, kdyby tam nebylo samozřejmě kari? Já mám tady takovouhle kari pastu, červenou, takže ji do toho receptu použiju. Kdo má rád jinou, dá tam jinou. Pokud máte sypký koření, lepší, použijte ho, je to jenom na vás. Bohužel musíme použít taky kostky bujonu, a to dvě, a rozpustíme je v půl litru vody. Jako přílohu tam pak použijeme rýži, kterou si uvaříme. Teď si vytvoříme kari pastu, takže koriandr omejeme a jenom nahrubo nakrájíme, ale pozor, nedáváme ho tam všechen. Rozdělíme se ho na dvě půlky a ta první půlka přijde sem. Čili papričky do mixéru, tak. Zázvor. Česnek. A přidáme cibuli. Jako poslední do téhletý karipasty dáme ještě trochu toho koření, který jsme si připravili. Ať už máte nějakou pastu nebo sypký, je to na vás. Já dám takhle na začátek míň, pak můžeme dochutit ještě. Tak a mixérem nebo robotem rozsekáme. Musí vám vzniknout takováhle krásná pasta. Nevím, jak dobře to je vidět, doufám, že je tak. Tuhle pastu teď necháme chvíli odpočívat a budeme pokračovat. Takže teď přijdou do hrnce krájený rajčata, rajčatový protlak, přidáme tu karipastu, kterou jsme si vytvořili, tak a nalijeme tam ten rozpuštěný masox. Já jsem si s ním takhle ještě vypláchnul tu misku od toho mixéru, abych nepřišel o ty ingredience. Jo, mám ji teď krásně čistou. Zamícháme. No a teď budeme muset vařit. Vařit, vařit, vařit a vařit. Poměrně dlouho, zhruba hodinu. Ta omáčka musí hodně zhousnout a hodně se musí zredukovat. Ty rajčata se nám úplně krásně rozvaří. Obecně při dehydrataci potravin je potřeba krájet na opravdu malé kousky, jo? Protože to vám potom umožní krásně dehydrovat to jídlo. Teď je čas na pana špenáta. Ten špenát, pokud si koupíte takhle hezky, jako se povedlo mně, tak už nekrájete na nějaký extra velký kusy. Normálně, i když to vypadá divně, tak to tam celý, všechen, který jsem koupil, nacpem. To trošku slumím, maličko tím zamotám, ať se mi to dole nepřichytí.
Vaříme, vaříme a ono se to bude redukovat a bude to housnout a housnout. No a necháme vařit. Zatímco se nám to vaří, tak si obereme to maso a nakrájíme ho. Já u toho masa jenom zopakuju, že tuk v případě dehydratace pokrmu je vaším nepřítelem. To znamená, nechcete kůži a nechcete žádný ten podkožní tuk z toho kuřete. Chcete fakt jenom ty prsa, to samotné maso. Tak a takhle malý kousíčky, to je to, co potřebujete. A úplně těsně nakonec, před koncem vaření, tam můžete přidat ten sterilovaný hrášek. Nemusíte ho tam dávat všechen, já jsem tam měl dvě konzervy. Dejte si ho tam tolik, aby vám to chutnalo, tak jak to máte rádi. No a necháte ho tam chviličku v tom povařit, ať se tam poválí, trochu se zpracuje. No a pak už to tady ukončíme. Ve chvíli, kdy vám ta omáčka zhoustne, což je plus minus po hodině, tak ji můžete sundat z plotny, smíchat s rýží a s tím kuřecím masem. Tak, chcete jí takhle krásně hustou. Čím méně vody v ní bude, tím líp se vám bude dehydrovat. No a my se blížíme do finiše, takže si připravíme nějakou pěknou mísu, aby se nám to do ní všechno vyšlo. Do té mísy dáme to maso. Pamatujte, to maso musí být nakrájené na co nejmenší kostičky, aby se dobře dehydrovalo. Rýži, kterou jsme si uvařili předem. Ideálně by se vám mělo povíst samozřejmě, aby byla sypká, jo? Nemusíte mít z toho takovouhle hroudu, jako se to povedlo mně, ale... A co, no. Nejsem hold kuchař, co se dá dělat. Ještě naposledy zamícháme. Hrášek nám to krásně dobarvil, je to hezky červeno-zelený. Tak a pěkně tam vyklopíme. Tak. No. Jakmile to máme takhle v té míse, tak je potřeba to smíchat s tou rýží. Já jsem si uvařil 4 pytlíky té rýže. Dáme vzoreček. No, koukejte na to. No to je ovšem. To je ovšem něco skvělýho. Krásně cítí ten zázvor. Vynikající. No, a co s tím dej dál? Usušit? V sušičce? Pokud vás zajímá, jak se to dělá, tak se podívejte na moje první video o výrobě dehydratované stravy. Napitlíkovat, dát do mrazáku, popsat, no a pak jednou zabalit do batohu a vyrazit s tím do terénu. No, takže kamarádi, jestli se vám moje video líbilo, tak ho sdílejte, lajkujte, přihlašujte se k odběru mýho kanálu, protože i když to tak občas nevypadá, já budu pokračovat, nebojte. A někde zase příště. Ahoj! Thank you.